O tom, že ples nemusí být jenom o tanci a formální zábavě, se přesvědčili všichni, kteří si nenechali ujít ples sportovců v Lužickém kulturním domě. Máme tady ples sportovců, již 10. ročník, a stal se tady tradicí a velmi takovým krásným bodem programu je, kdy můžeme ocenit úspěšné sportovce za uplynulý rok. Nejmladší sportovkyně je Lucie Dulovcová, která získala krásné úspěchy na mistrovství světa a mistrovství Evropy ve fitness dívek. Pak je to tým cyklistů, kteří absolvovali cestu na kole do Jid v rámci projektu Kolo zbližuje. A třetím oceněním je tým pořadatelů závodu Wine Run. Vybrat ty nejlepší, kteří si v daném roce cenu zaslouží, je podle radní Jany Líčeníkové náročný úkol, na kterém se podílí jak sportovní organizace, tak samotné vedení obce. Vždycky navrhují ty největší sportovní organizace, tělocvičná jednota Sokol a té je Baník Lužice. A dále obec, obecní rada, která navrhne, kdo by mohl být oceněn, a na sportovní komisi a na radě obce je to pak schváleno. Některé města a obce třeba dělají anketu mezi lidmi, koho by navrhli oni nebo ocenili oni z těch navržených. Neuvažujete o něčem takovém taky? To je dobrý nápad, ještě jsme o tom neuvažovali. V Lužicích se sportu věnují už od nejmenších dětí, a tak není divu, že jednu ze tří cen si letos odnesla Lucie Dulovcová, která fitness trénuje od útlého věku. Díky svému nadání, píli a v neposlední řadě také skvělému vedení své trenérky se jí podařilo získat mnoho zkušeností i úspěchů doma i v zahraničí. Máme tady tým, jmenuje se to All Stars Fitness tým dětí, a řekla bych, že už funguje tak 7-8 let, protože tato Lucka právě asi od 3., 4. třídy se tomu věnuje hodně, a vedoucí je Katka Knápková, a myslím si, že má asi 40 dětí, kteří pravidelně trénují. Účastní se různých pohárových soutěží, mistrovství republiky, a pak jsou některé nominovány a je to strašně pěkné. Jsou šikovní. Jaké soutěže už máte za sebou všechno? Tak jak mezinárodní, tak hlavně tady po Česku, jak po celé republice, tak to. A co úspěchy? Tak asi největší byl 11. místo na mistrovství světa a 6. na Evropě. To je úžasné. A plánujete tuto kariéru rozvíjet i v budoucnosti, v dospělosti? Určitě, ano, bych chtěla pokračovat i po 15. věku, prostě to končí kategorie dětí, tak bych chtěla i potom. To, že by získala veřejné uznání od rady obce, vůbec nečekala a s oceněním měla školou povinná fitnesska neskrývanou radost. Jako nejmladší z přítomných sportovců předvedla všem příchozím, že ne nadarmo obsadila prestižní 11. místo na mistrovství světa v tomto krásném, ale velmi náročném sportu. Já jsem hrozně moc nadšená, nečekala jsem, že mě nominují. Fakt mě to překvapilo, jsem ráda hrozně. A co tomu říkají kamarádi, těm vašim úspěchům všem? Tak oni byli taky překvapení, ale hrozně mě to přáli, jako tak to fakt fajn přátelem. A ve škole stíháte všechno v pohodě, nebo máte nějaký individuální plán studijní? Tak úplně v pohodě s tím vyučování jako normálně. Cenu za svůj výkon získali také cyklisté, kteří na kolech navštívili partnerské město Jid ve Francii, kam jim cesta zabrala několik dní. Etapové tour se zúčastnil také starosta Lužic Jaroslav Kreml. Kam jste se vydali na kole? Tak na kolech jsme jeli z Lužic do francouzské obce Jid, která je naší partnerskou obcí už 11 let. A u příležitosti 10. výročí partnerství jsme absolvovali tuto trasu na kole, která prezentuje 1500 km. Pod heslem Kolo zbližuje dorazili lužičtí cyklisté do Francie, tím ale jejich cesta neskončila. Také letos se chystají šlápnout do pedálů a na kole objet dokonce i část republiky. Posledního ocenění se na letošním plese sportovců v Lužicích dočkala Spartan Race Training Group pod Luží, která uspořádala překážkový závod Wine Run pod Luží v areálu Lužáku. Závod vymyslel náš kamarád, který chtěl, aby právě ty závody, které běháme, ty Spartan Racey, pod které patříme, pod tu skupinu, aby jsme to přiblížili i lidem tady z blízkého okolí, protože ty závody bývají hodně daleko, no i hodně v zahraničí, a tady nic takového není, takže chtěli jsme, aby lidé to taky viděli a vyzkoušeli si to hlavně. A v čem vlastně CrossFit spočívá? Je to podle amerického cvičení, založil to jeden Američan, který vlastně si udělal něco jináčího, než co bylo vymyšlené. Je to náročné cvičení s čínkama, se vším možným, ale každý to má individuální, není to prostě, že my děláme to samé, to co on, ale děláme prostě hlavně cvičení svojí vlastní váhou těla.
Trénování crossfitu i pořádání běžeckých závodů bude Spartan Race Training Group pod Luží pokračovat i v letošním roce. Letos chystáme druhý ročník, který se uskuteční poslední víkend v srpnu, je to 26. srpna a zase v areálu Cihelna v Lužicích, kde bude ještě zajímavější a ještě delší ten závod. A na co se můžou lidé těšit? Letos trošku přidáme i víc kategorií pro děti, protože loni bylo nečekaně 70 dětí a doufáme, že letos jich bude ještě víc, takže zkusíme i třeba vytvořit, loni jsme ani nedostávali medaile děti za první tři místa, takže letos určitě budou i na stupínku ty děti. Na plese byla znát uvolněná nálada, o kterou se postarala skupina Combat i Bohatá tombola, ve které nechyběla ani televize, mobilní telefon nebo zahradní nábytek. Vystaví, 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 vystaví.